ten sraz národních konzervativců, tedy mezi odletem vlastního Veselého z Prahy a jeho dostavením se na hotel, provázely dvě změny adresy. A pak pokračuje tedy, co se dělo dál. Později jsem se dozvěděl, jak popisuje Veselý, že ještě kolem 17. hodiny nevěděli, kde se konference následující den bude konat. Zkuste si jako pořadatelé akce prostovky hostů představit, jak vypadala jejich noc. Ráno však bruselské dobrodružství teprve začínalo. Přátelé s tím, já mám zkušenosti, ale měl jsem dost času na toto změnit. V ústí nad Labem mi kulturní dům provozovaný městem řekl, že kvůli mým názorům, kvůli tomu, že jsem na seznamu, mi neposkytne prostor. Cancel kultura je tady. Ultralovicový, progresivistický, fašismus je tady. Přestože bruselská policie pronajímatelům prostoru sdělila, že ohlášené demonstrace proti pořádané akci zvládne, kancelář bruselského starosty je vyzvala ke zrušení pronájmu. Důvodem mělo být narušení veřejného pořádku, které ovšem hrozilo ze strany protestujících proti té konferenci. Takže přátelé, starosta, mimochodem muslim, ultralvičák a farek, který podváděl a lhal o svém vzdělání, jak typický pro tyhle ty lety a pro muslimáky, tak uh, on řekl, že ne konference, že je nebezpečná, ale že nebezpečná je ta protidemonstrace. Ale on je progresivistický ultralevičák a ta protidemonstrace je na jeho straně. A tak on na Twitter napsal, že ultrapravičáky tam nechce ve městě, policii přikázal tu akci zablokovat a akce se konat nebude kvůli ochraně bezpečnosti, ale to jenom proto, že proti demonstrace měla být agresivní. Chápete to? To je naprosto neuvěřitelné. Když krátce po začátku programu přijelo několik uniformovaných policistů s příkazem starosty městské části akci rozpustit, poprvé se lámal chleba. Několik z nich pozvali dovnitř, aby se na vlastní oči přesvědčili, že v sále nic nekalého neprobíhá. Prostě konference jako mnoho jiných. Mířilo na ně v tu chvíli několik kamer, světel a fotoaparátů a možná proto si netroufli vynutit ukončení konference. Policie tedy alespoň zablokovala vchod, a nepouštěla už nikoho dalšího dovnitř. To mi připomíná opravdu Německo nástup NSDAP a takhle tam proti antifašistům zasahovali. Tohle se přesně dělo, když nastupovalo NSDAP ve 20. letech v Německu a začali antifašisty takhle šikanovat předtím, než se začal normálně máky po ulicích a zavírat do lágru. Své služby zrušila i cateringová společnost. A tak personál hotelu pro nás musel pašovat jídlo zadním vchodem. Obrovského potlesku ve stoje se večer dostalo tuniskému majiteli objektu, který odmítnul akci zrušit navzdory hrozbám odpojení elektřiny a navzdory anonimům obtěžujícím telefonicky i jeho ženu. Vidíte medián ticho? Protože média jsou stejně ultralivicová jako ti, kteří pořádají tyto fašistické akce. Proto to média tím mlčením v podstatě podporují. Po druhé se lámal chléb v hluboké noci, kdy rozhodoval soud o odvolání proti příkazu starosty. Mezi účastníky akce byli totiž i špičkoví právníci z mezinárodní divize Alliance Defending Freedom a Paul Coleman, který řídí ADF International. O půl jedenácté večer ho předvolali k Nejvyššímu soudu, aby skoro bez přípravy přednesl případ. O několik hodin později, Soud vynesl rozsudek, že konference může pokračovat. Naštěstí soud svolil s projednáním případu v tak pokročilou hodinu a v tak krátké lhutě. Snad pomohla i intervence italské premiérky Milny u belgického premiéra a stížnosti poslanců v Evropském parlamentu. Jak později zjistili novináři, oba starostové, kteří chtěli upřít svobodu slova a zhromáždění národním konzervativcům, neměli dříve nejmenší problémy pozvat do Bruselu i radikální islamisty. Pověst Bruselu jako domova evropské demokracie je ohrožena, když se na poslední chvíli pokouší potlačit projev 50 nejvýznamnějších veřejných osobností v Evropě, a to pouze z důvodu jejich konzervativních politických názorů. Evropa se nesmí zvrtnout ve vládu zločinců a ideologů. Pokud nemůže v Bruselu zaznít jiný názor, možná by neměl být hlavním městem Evropy, řekl předseda konference Hazony. Z Edmund Birk Foundation. Přátelé, co ukázal nadkon Česku? Izolaci. Poláci měli na pódiu předchozího polského premiéra a bývalého ministra zahraničí, který vyjednal přistoupení země k EU. Maďaři měli premiéra současného, k tomu řadu uznávaných intelektuálů a v sále bezpočet novinářů. Počet slovenských účastníků konference také nebyl malý. Z Česka jsem byl první den jediný, píše veselý. Druhý den dorazil Jan Zahradil. Opakovaně jsem protočil dotazům, co se to v České republice děje a co se stalo, když si pravicově konzervativní ODS. Proč tu není žádný její poslanec? Žádného jsem neviděl ani na loňském netkonu v Londýně. Spolu kolalující nejezdí. Ani na konzervativní akce Cípek. A asi proto, že vedení ODS se ke svým kořenům moc nehlásí a raději se kamarádi s Piráty. Kdyby zde promítli Fialu v projev ze sněmu 2014, hádám, že by se mu dostal uznalého potlesku. Kdyby tu ale prezentoval svou současnou politiku, byl by konzervativci netkonu asi vypískán. Jen těžko si představit, že český premiér mluví v zahraničí o svobodě projevu, jak by vysvětlil bez. Pardon, pardon. Uh, jen těžko si představit, že český premiér mluví v zahraničí o svobodě projevu jak by pak vysvětlil pro cenzorní chování své vlády. Sám navíc oblibou nálepkuje své kritiky a oponenty jako populisty a extremisty, tady ještě dodám, že jako proruské, čili stejně jako bruselská mafie, která se pokusila rozpustit tuto konferenci. Záznamy konferenčních vystoupení najdete pod odkazem v článku, který najdete ve zdrojích. Přátelé, bruselská totalita tady zasáhla. Tohle opravdu, opravdu odpovídá, přímo odpovídá tomu, co se dělo v Berlíně v roce 1928 třeba, když prostě tady byla na jedné straně NSDAP, na druhé straně ostatní, a hlavně antifašisté byli brutálně utlačováni přesně těmito metodami. Tohle je přátelé Brusel. Kolébka demokracie, centrum demokratické evropské unie. Neuvěřitelný.